V následující ukázce uvidíte, jak lze v Orsoftu Open pořizovat účetní doklady dvěma různými způsoby. Nejprve jednoduchým, čili podvojným účetním zápisem a následně složeným účetním zápisem. Jednoduchý účetní zápis vyjadřuje souvztažnost pouze jedné dvojice účtů. Složený účetní zápis vyjadřuje souvztažnost mezi větším počtem účtů. Nejprve zvolíme jednoduchý účetní zápis. V konfiguraci finančního účetnictví nastavíme, jakým způsobem budeme účtovat. Zvolený způsob platí pro celé finanční účetnictví. Máme nastaven jednoduchý účetní zápis. Vstoupíme do deníku interních dokladů a pořídíme nový doklad v režimu jednoduchého účetního zápisu. Na hlavičce dokladu určíme typ dokladu, vybereme kontaci a dokladovou řadu a pořídíme celkovou částku dokladu. Po uložení se automaticky otevře záložka pro pořízení rozúčtování dokladu s již připravenými řádky dle zvolené kontace. V jednoduchém účetním zápisu k souvztažným účtům má dáti a dal pořizujeme obnos. Na druhém připraveném řádku opravíme jen obnos. V přehledu za doklad je zobrazen obnos, který zbývá rozúčtovat. Ve chvíli, kdy je obnos zbývá nulový, je doklad připraven k zaúčtování. Nyní si ukážeme pořízení složeného účetního zápisu. V konfiguraci finančního účetnictví nastavíme složený účetní zápis. V deníku interních dokladů pořídíme nový doklad, tentokrát v režimu složeného účetního zápisu. Na hlavičce dokladu určíme typ dokladu, vybereme kontaci a dokladovou řadu a pořídíme celkovou částku dokladu. Po uložení se automaticky otevře záložka pro pořízení rozúčtování dokladu s již připravenými řádky dle kontace pro složený účetní zápis. Opravíme řádek rozúčtování a zapíšeme příslušný obnos k jednotlivým účtům. Přehled za doklad přepočítává obnos, který je třeba ještě rozúčtovat, aby byl doklad úplný a zároveň se kontroluje vyrovnanost dokladu. Plně rozúčtovaný doklad je připraven k zaúčtování.